Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a ve vysílání vítám i vzácného hosta, dlouholetého politika našeho národního, pana Jaroslava Doubravu. Pane Doubravo, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer i vám a všem posluchačům. Děkuji za přivítání. Tak, než se začnu bavit s panem Doubravou na aktuální témata, tak já jenom připomenu vám posluchačům telefonní číslo do studia Berlín 734 807 379. V první části pořadu posílejte vaše SMS dotazy a po přestávce v druhé části pořadu potom bude tento telefon volný i pro vaše telefonní hovory. Tak to je na úvod a nyní, pane Doubravo, vy jste byl senátor, já jsem si přečetl o vás, že jste potom už nekandidoval. Proč se nekandidoval? Já bych vás třeba osobně volil. Víte, pro mě to taky nebyla zrovna lehké rozhodnutí, protože mě velmi vážně onemocněla manželka a já jsem věděl, že z toho není jiná cesta než do nenávratná. Takže jsem se rozhodl, že se musím věnovat manželce a postarat se o ní až do jejího konce. A to byl důvod, proč už jsem prostě nemohl přijmout prostě to volání všech těch toho množství přátel a lidí, prostě abych kandidoval dál. Prostě jsem nemohl, musel jsem se věnovat té manželce a bohužel mě pak opustila a to už bylo potom po volbách a to už prostě bylo pasé všecko. Takže ten důvod byl velmi, velmi soukromý a velmi bolestivý pro mě teda. Mm-hmm. Tak to je samozřejmě pochopitelné. Nicméně vy se o politiku zajímáte samozřejmě určitě i dál. Než se k té politice, pane Doubravo, dostaneme, tak já bych trošičku začal pozitivně. Já na vás prozradím, že vy máte takového soukromého koníčka a že jste v podstatě dostal takovou ojedinělou možnost jako jeden z mála lidí dostat se v České republice k něčemu, k čemu se obyčejný smrtelník nedostane. Tak jestli byste našim posluchačům prozradil vlastně toto vaše takové, řekněme, soukromé, ale pozitivní zákulisí. No, především bych chtěl říct, že se i sám považuji za normální, obyčejného člověka, nejsem žádný prostě nic do nebe skoukajícího, ale to, o čem mluvíte, to je moje záliba ve opravách hodin a dělám to už hodně dlouhá léta. Když jsem přišel do Senátu, tak jsem požádal tehdejšího památkáře, jestli bych se mohl podívat na půdní prostory Senátu a on zůstal tak nějak trošku jako dost překvapený, takže jsem mu říkal, jako řekněte mi proboha, co jsem řekl špatně a on říká, nic jste neřekl špatně, ale jste první ze zákonodárců, který tohleto přání vyslovil a já vám ho strašně rád splním, takže jsme prošli prostě ty půdní prostory, nádherný prostory to jsou, škoda, že nemohou být přístupné veřejnosti, protože to byly prostory, kde Valštejn ubytovával tu svoji osobní gardu, dneska by se řeklo bodyguardy česky, že jo, takže tu osobní gardu a tak, takže to tam prostě bylo k tomu uspůsobený a říkám, nádherný prostory. A když jsme tu prohlídku skončili, tak mi říká prej a pane senátore, jako měl byste ještě nějaký jiný přání. Takže já říkám, no pane doktore, jiné přání bych samozřejmě měl, ale to mi asi nebudete moc jako splnit. A on mi říká, no tak řekněte, v nejhorším vám řeknu, že to prostě nejde splnit. A tak mu říkám, víte, pane doktore, já mám takového kobyla, že se šťourám v hodinách, opravuju hodiny, nejradši hodiny, které nejdou opravit, jo, jak vždycky.
jak se říká, nikdy neříkej nikdy, nebo že to nejde, protože vždycky se najde nějaký mamlas, který neví, že to nejde a opraví to. Jasně. A takže bych měl teda jako letitý přání, a to je podívat se na stroj Orloje. Takže on, přiznám se, že jako trochu stepeně, a pak říká, tak to nevím, jestli vám budu moc plnit, ale pokusím se o to. No, uplynuly nějaký 2, možná už 3 měsíce, kdy už jsem jaksi tuhle tu myšlenku opustil a té naděje se vzdal, když mi telefonoval a říká, pane senátore, napište si číslo, to je číslo na Orlojníka, a s ním je domluvíno, že se tam budete moc podívat. Takže jsem se samozřejmě jaksi okamžitě chopil příležitosti a volal jsem ho, ten byl úžasně ochotný na to, jen mi říká, jako na nic mi nesmíte sahat. A já říkám, no to samozřejmě vím, teď se šťourám v hodinách, a takže vím, co by to udělalo. A víte, to byl pro mě, to je prostě obrovský zážitek, který v sobě mám do dneška, protože jako moc se dotknout stroje, který jedna, která chodí se vteřinovou přesností, stroje, který má za sebou obrovskou historii, stroj, který vlastně byl téměř zničen americkým bombardováním Prahy a podobně, a přesto se to dalo dokupy, přesto se to dalo dohromady, a tak říkám, to byl pro mě jaksi zážitek asi na celý zbytek života, takže za to jsem mu byl velmi vděčný. Pravda je, že jsem sebou tehdy vzal ještě jednoho kolegu, který samozřejmě se souhlasem Orlojníka, který tomu, když jsem nabídnul tuhle možnost, tak se až rozplakal. Protože říká, víte, já se celý život teda těm hodinám taky věnuju, a tohle mi nikdy nenapadlo, že na sklonku života budu mít tuhle tu možnost se prostě podívat na takovouhle vzácnou věc. Takže, a to je, přiznám se, pro mě taková nadstavba toho úžasného zážitku z toho setkání se s tím strojem, že se prostě tuto možnost dal i z člověku, který vlastně se zabýval on už bohužel je taky už po smrti, ale že se zabýval tím a že se mu mohl splnit taky to jeho životní přání. No. Mm-hmm. Takže to je celý jaksi příběh toho mého nevšedního zážitku. No, ještě ne úplně, pane Doubrau, protože já mám k tomu 2 dotazy. První dotaz je ten, že tam se asi k tomu stroji obyčejný, řekněme, smrtelník, nebo takhle, normální člověk zřejmě nedostane. Určitě je to nějakým způsobem chráněný před vstupem. A tak jenom, jestli k tomu můžete něco říct. A potom druhá otázka, jak je ten stroj vlastně velký? No, samozřejmě, že chráněný ten stroj být musí, protože tam víte, že by stačilo, aby do toho někdo nepovolaný trošku protižmátnul, a už je to na složitost toho stroje prostě velikánský zásah, a to prostě to nejde. To nejde, aby to bylo veřejnosti přístupné. Když já se přiznám, že si pamatuju, že jako žáček školou povinný, když jsme tehdy vyjeli s Ústí nad Labem do Prahy na výlet školní, že jsme se byli podívat v té části, kde se ukazují ty sošky nahoře, kdy jsme byli, to bylo celý, a je to dál teda za sklenou stěnou, takže stejně k tomu přístup nebyl, ale podívat se na to člověk mohl, takže to byl, možná, že od té doby jsem měl v sobě právě tu touhu vidět ten stroj. A
On zase, ten stroj jako takový není tak obrovský, jak vypadá zvenku. To jsou všechno táhla a různá hejblata, prostě, které z toho stroje vychází ven. Víte, já jsem se na Moravě a potom i tady u nás v sousední obci potom pustil do opravy věžných hodin i na kostele a tam jsem zjistil, že ten orloj, ač je to nesrovnatelně složitější stroj, tak zas až tak moc nebo o tolik větší, než jsou ty stroje na těch věžích kostelů, zas už moc tak není. Takže, ale říkám, prostě to je prostě neskutečný zážitek to vidět, pro toho, kdo má k těm hodinám vztah a který, kdo se prostě o tuhletu v podstatě jemnou mechaniku zabývá nebo zajímá. Dobře. Pane Dobravo, tak vám moc krát děkuji za tuto zkušenost a za tohleto pozitivní povídání na úvod našeho pořadu. A pojďme se nyní podívat na méně pozitivní témata, a to ta politická. Já bych sem začal nejprve tou, řekněme, globální politikou, která se nás tedy dotýká, a začnu v Evropském parlamentu. Protože dnes založila německá alternativa pro Německo, AfD, novou frakci. Jejíž součástí je například i SPD z České republiky, potom tam patří Reconquête z Francie, tři poslanci z Konfederace z Polska, potom bulharští europoslanci a jeden poslanec ze Slovenska, ze Slovenské republiky. A ještě nezařazení poslanci z Litvy a z Maďarska. A tato frakce je tedy samozřejmě vedena německou AfD a Alice Weidel, respektive ne ona, ale její tiskový mluvčí, tak se vlastně vyjádřili v tom smyslu, že budou například v hlasování podporovat tu novou frakci, kterou založil Viktor Orbán a do který spadá tedy i ANO, Andreje Babiše a FPO z Rakouska, pana Kikla, tak, že budou je v hlasování podporovat. Čímž se nám vlastně vytvořila na úrovni Evropského parlamentu, a to je to důležité, proč o tom mluvím, ta takzvaná blokační menšina. Co můžeme podle vašeho názoru na té evropské úrovni nyní těch následujících 5 let očekávat? Abych pravdu řekl, tak já příliš změn neočekávám, přestože bych si je velmi přál, protože zastavit takovou zločinnou záležitost, jako je Green Deal a prostě ty věci, které se zase ukazují z toho, že by chtěli přijmout parlamentu, prostě v podstatě nám, já se nebojím říct, v podstatě nám zničit život, protože to, co vychází z Bruselu, to je jeden zločin vedle druhého, aspoň to teda já tak vidím, samozřejmě, že celá řada lidí, kteří se mnou souhlasit nemusí, ale víte, já považuji možná za nejhorší záležitost teda ten Green Deal, protože to je neskutečné, jestli si někdo myslí, že cesta z tohohle problému, který chce Green Deal řešit, teda je, já nevím, elektromobilita a podobně, to já považuji za holý nesmysl a nejsem sám, kdo tenhle ten nesmysl, nebo kdo to vidí jako nesmysl.
na tom a celá řada dalších a dalších prostě věcí. Já jenom doufám, že se podaří zablokovat zrušení toho 100% hlasování, prostě, že se podaří zastavit ty snahy o vlastně většinové a podobně, protože to by byl konec těchto států, jako jsme my, protože co si budeme povídat, to by vlastně nahrálo těm velkým státům a ty by si s námi, oni už se vlastně o to ono pokouší už dneska si s námi dělat co chtějí, takže prostě já nevidím vůbec v Evropské unii nic pozitivního. Víte, kdyby Evropská unie zůstala tak, jako byl ten původní záměr, tedy hospodářská spolupráce, vzpomeňte EHS a podobně, tak ano, prostě hospodářsky to v každém případě a vedlo by to k obrovskému ulehčení života lidí v Evropě a podobně. Ale to, že z toho chtějí dělat nějaký spojený evropský státy a podobně, to prostě ne. A ovládat Evropu z Bruselu, který vlastně je řízen potomky fašistů ještě z druhé světové války a podobně, takže to jako to v každém případě odmítám. A celá řada těch dalších věcí, které jsou obecně známé, prostě za ty se stavím a za to doufám, že se této frakci podaří prostě ta blokace skutečně realizovat, ale víte, jsme na začátku a nevíme, co nám příští týdny, měsíce, roky přinesou. Podívejte se na naší ctěnou, rádo by ctěnou Jourovou, s jakým předsevzetím nastupovala a podívejte se, co se z ní stalo, to je šílenost. Takže já jenom doufám to, že ty záměry, které ta frakce, jak se vyhlásila, že si naplní a že skutečně bude se držet teda toho svého úvodního prohlášení, moc bych si to přál. Mm-hmm. Oni všichni tři pánové, jak tedy, myslím teď z té frakce Patrioti pro Evropu, jak Orbán, tak Kikl, tak Babiš vlastně prohlásili, že ta jejich frakce má za cíl udržet suverenitu národní a zabránit té federalizaci Evropy, kterou mají v plánu, protože je to pár měsíců dozadu, kdy Evropský parlament již odsouhlasil vznik nebo transformaci Evropské unie v Evropskou federaci. A v podstatě teď už by jenom zbývalo teoreticky, aby se sešli ti zástupci členských států, ministři a nebo premiéři, tedy ta rada, a odsouhlasili vlastně nebo potvrdili to hlasování toho Evropského parlamentu. A tady je to nebezpečí, o kterém byste mluvil, které vlastně k tomu, oni vědí, že by jim to neprošlo, protože tam by musela být 100% shoda a ta by nenastala. Takže oni předtím, než se do toho pustí, tak potřebují právě zrušit to právo veta a zavést zejména tedy, nebo zrušit tu stoprocentní schodu a vlastně taky změnit to na to většinový hlasování, což by byla, jak říkáte, katastrofa. Pojďme se teďkon, pane Doubravo, podívat na Ukrajinu, nebo situaci kolem Ukrajiny a NATO, protože začíná summit NATO ve Washingtonu. Nicméně tomu předchází ještě jedna událost, kdy se vlastně ty členské země NATO dohodly na dalších 40 miliardách pomoci na Ukrajinu, a to zejména tedy na samozřejmě
tu vojenskou pomoc. Takže daňoví poplatníci zaplatí 40 miliard eur Ukrajině. A co se týče toho Wiesbadenu, tak já jenom k tomu ještě doplním, že tam vzniklo před pár dny, se dá říci, hlavní koordinační centrum právě NATO v Evropě. Takže opět tady máme v Německu hlavní koordinační centrum, řekněme, válečný, protože já na to považuji samozřejmě za válečný spolek, takže ne obraný, takže válečného spolku. Co na to říkáte? Víte, mě děsí čím dál víc skutečnost, že se mluví jenom válka a vyslovy slovo mír se považuje pomalu za něco sprostého, za něco nepatřičního, prostě co je neslušný vyslovit, a já potom volám vždycky budu. Já na rozdíl valné většiny lidí jsem měl možnost se podívat na ta zvěrstva, ke kterým se uchýlilo tehdy ještě Porošenkova Ukrajina, kdy tam likvidovali a vraždili bez jakýchkoliv skrupulí ty rusky mluvící obyvatele na ty východní části. Na to. Já, když jsem tam byl, tak mě předložili v Luhansku materiály, které odmítl Porošenko. Byly to materiály, které vlastně navrhovaly řešení toho problému, toho východu, při zachování, a to je strašně důležitý, při zachování celistvosti Ukrajiny. Nikdo se nechtěl trhat pryč. A já tam znova říkám, viděl jsem, taky jsem o tom napsal i v knížce Studená válka 2.0, se to byla vydaná Olympií. A je tam i celá řada fotografií, které jsem tam nedělal. Víte, já jako nerozumím jedné věci, proč se ta naše fialová banda, která nám, a já se omlouvám možná za ten výraz, ale já to jinak nemohu nazvat, dokáže fotit před vlajkama s zákovými kříži, před lidmi hajlujícími nebo s lidmi hajlujícími prostě vysloveně fašisty. Na tom. Přece propagace fašismu je u nás jaksi zákonem, že je to trestný čin, takže jak je možný, že státní zástupci nekonají a nevykonávají svoji práci tak, jak ji vykonávat mají, tedy okamžitě tohle řešit. Podívejte se, jakým způsobem se tady staráme o uprchlíky z Ukrajiny nebo uprchlíky v uvozovkách, protože oni jsou tady jak na rekreaci, tady pro důchodce nemáme peníze, nemáme léky, nemáme lékaře a podobně, ale na Ukrajinu se hrnou miliardy, no určitě miliardy dolarů a tak dál. To jsou všechno peníze, které se tam rozplynou, teď oni sami už poukazují na to, že prostě je to černá díra, kam mizí obrovské množství peněz, za co si pan Zelenský nakoupil ty objekty a velmi výstavní baráky, které ukazují i na sítích, jo, jachty, na to, kde si našetřil prostě ty miliardy prostě na účty, který má, to přece není prezidentský plán, a tak bych mohl pokračovat dál a dál. Takže já se na tohle to dívám asi úplně díky té zkušenosti, které z té Ukrajiny mám, asi jinýma očima, než se na to mohou nebo dívají všichni ti, kteří prostě volají po válečném konfliktu. Já se obávám toho, že nikdo z nich si nedovede představit, co by skutečně horký válečný konflikt
pro nejenom pro nás nebo pro Evropu, ale pro celý svět znamenal. Já nevěřím tomu, že by nedošlo k použití těch nejstrašnějších zbraní, které by vlastně zlikvidovaly veškerý život na země kouli, nejenom teda tady, ale na země kouli, protože jestli si dneska Američani myslí, že jsou jaksi krytí tou velkou vodou, já si myslím, že se hluboce mýlí, že by prostě ten konflikt by skutečně byl konečnou pro život na hodně dlouho, pro život na země kouli. A proto mě strašně trápí to, že nedokážeme, nebo že neslyšíte prostě slovo mír, slyšíte jenom válka a nic jiného, zbrojení. Dovedete si představit, jak bychom si mohli žít, kdyby se nevynakládali tyhle obrovské peníze, které se vynakládají na armády a na sebezničení vlastně člověčenstva. A tak by člověk mohl pokračovat dál a dál. Tak ono není žádným tajemstvím, že vlastně ty konflikty, a patří do toho i hlavně ten konflikt na Ukrajině, tak jsou obrovským výdělečným projektem pro zbrojovky a zde opět pro americké zbrojovky. Psali o tom i mainstreamová média, tudíž říkám, že to není žádným tajemstvím. A jedinej snad z Evropy, kdo proti tomu, nebo ne jedinej, ale jeden z mála v Evropě, kdo proti tomu válečnému štvaní vlastně se zasazuje, tak je Viktor Orbán. On byl teďkon na takzvané mírové misi, začal u Zelenského na Ukrajině, pokračoval do Moskvy za Putinem a byl i v Pekingu v Číně, kde se setkal s čínským prezidentem. Dá se od toho něco slibovat, nebo vidíte tam, že by tam mohly padnout nějaké dohody, které by měly do budoucna pro nás, pro všechny zásadní význam? To je drzák, jo, drzí člověk, že si dokáže dovolit jet i za Putinem a za Číňanem. Ano. To je opravdu trestuhodná záležitost. Víte, mě vystrašila taková okamžitá reakce všech těch papalášů, nejenom z Evropské unie, prostě jak okamžitě začali vyřvávat, prostě jak tam jel o vlastní vůli. Mimochodem zapomínáte na tom, že není dneska už jenom Olbrán, ale že i Robert Fico, že se vlastně na tu protiválečnou notu postavil, a já jsem za to velmi vděčný. Ale já se obávám toho, že pokud se nedokáže nějak sjednotit prostě vedení Evropy. Víte, na tom je nejstrašnější na tom vedení Evropy je to, že o vlastně budoucnosti a o tom, co se Evropě stane a nestane, rozhodují nikým nevolení lidi, kteří to jsou prostě lidi, kteří si jaksi osobují nějaký mandát, který byli jmenovaní, ale určitě ne volení, takže já nepochopím, jak si můžou dovolit prostě vyskakovat takovýmhle způsobem. Ale máte pravdu, že to zbrojení je v podstatě záchranou pro Ameriku. A já jsem přesvědčený o tom, že, a ne, nejsem já, dneska to je veřejný tajemství, že vlastně tu záležitost, nebo nešťastnou záležitost, musím říct, na Ukrajině vlastně připravila Amerika. To nebylo jaksi rozhodnutí samotných Ukrajinců, protože vzpomeňte, že Asi bych hal jméno, ale že to byla kongresmanka americká na tom, že se někde uřekla, že vlastně Majdan na Ukrajině stál Ameriku 5 miliard dolarů, což je směšná částka, řekla tehdy, že jo. A tím vlastně to začalo. A Amerika, myslím, že dneska už hospodářsky na tom tak mizerně, že kdyby neměla, kdyby
kdyby neměla to šílené zbrojení a na tom, tak už asi byla dávno na kolenou a já si myslím, že to stejně dlouho trvat nebude a ona na ty kolena padne. Já jsem sledoval ten duel té prezidentské debaty v USA, kterou přinášela teda u nás i ta CNN Prima News, mezi Bidenem a Trumpem. A Biden samozřejmě tam tenhle ten podporu, tu vojenskou podporu, takzvanou té Ukrajině, podporoval. Nicméně došlo na dotaz na Trumpa, jak a jestli vůbec by mohl tento konflikt ukončit, jak sliboval během 24 hodin. Trump tady, pokud by byl zvolen, Trump tady trošičku zaváhal v té debatě, řekl, že neví, jestli by to šlo tak rychle, ale určitě by ho ukončil. Myslíte si, že pokud bude zvolený Donald Trump v Americe znovu prezidentem, že se mu ten konflikt podaří ukončit, respektive, že jestli vůbec bude mít zájem na to ten konflikt ukončit? Já především bych řekl, že doufám, že zvolen bude, protože si myslím, že by to mohl docílit. Já si myslím, že kdyby Amerika nechtěla pokračování toho konfliktu, takže už byl dávno konec a že už by se dávno bývaly dohody. Podívejte se, kolik těch dohod se udělalo mezi Ruskou federací a vedením Ukrajiny a naposledy Istanbul, jo, a ano. Zásah v tomhle případě Angličanů vlastně to hodil pod stůl. Na to já jsem dlouho nemohl pochopit prostě to, že jak je možný, že se ta ruská armáda tak rychle stáhla z obklíčeného Kyjeva už. A pak teprve jsem se dozvěděl vlastně, že to byla součást istanbulských dohod, které teda ta ruská strana akceptovala, ale ukrajinská to hodila pod stůl a neudělala. Takže já si myslím, že kdyby Ukrajina dostala pokyn, a teď si nebudu říkat jako ukrajinský prezident, protože já myslím, že po skončení mandátu Zelenského už vlastně v podstatě prezidenta nemají, protože ten podle mého názoru nemá mandát prostě už dneska ano. Prezidenta. Takže kdyby chtěli, takže už dávno ten konflikt skončil a byl, on v podstatě ani nemusel začít, že jo, kdyby se asi chovali trošku jinak. Podívejte se na ty předvolební sliby Zelenského, co všechno sliboval, co všechno na tom. A stačil jeden telefonát, jak si asi od trička za mořem a všechno šlo pod stůl a všechno to bylo jinak, takže abych se vrátil teda k tomu Trumpovi, myslím si, že pokud tam nastoupí, a já pevně doufám, že jo, protože když se podíváte na Bidena, když to je člověk, který by potřeboval spíš někde umístit do nějakého domova důchodců, aby se tam o ní starali, a to je, já vždycky říkám, člověk, který dneska už neudrží ani rovnováhu moč, ani stolici a přesto chce řídit světové dění. Ano, ona je to figurka prostě, která je důležitá pro ty, kteří ho tam chtějí udržet. Důležitá, protože on přesně vykonává pokyny těch, kteří za ty šňůrky tahají, a to není vždycky zrovna, nejsou zájmy a záměry k tomu, aby se situace ve světě lepšila. Takže abych odpověděl na otázku, ano, já si myslím, že by Trump dokázal, nemyslím si, že ze dne na den, jak kdysi řekl, ale ve velmi, velmi krátké době, že by dokázal ten konflikt zastavit. On ten Donald Trump v tom duelu mnohokrát zdůraznil, že pokud on by zůstal prezidentem,
tak, že by vůbec k tomu konfliktu na té Ukrajině nedošlo. Takže to je jenom pro doplnění. Já jsem to přece řekl, že kdyby to byl, takže by prostě k tomu konfliktu opravdu dojít nemuselo. No. Ano, ano. Proto právě já jsem si na to vzpomněl, že on to tam skutečně mnohokrát během toho vysílání zdůraznil. My u tohohle z toho tématu ještě zůstaneme chvilku, protože v úterý začali, a teďkon mně to přijde takový úsměvný, jo, ale hořce úsměvný, oslavy 75. výročí NATO, a to ve Washingtonu. Tahle ta aliance kdysi vznikla na obranu západu proti komunismu. Nicméně dnes ten pohled na ní je samozřejmě u mnoha lidí úplně jiný. A na těchto takzvaných oslavách bude nebo je právě i Zelenský. A dá se teda očekávat, že tam bude opět požadovat další zbraně, další munici a další peníze. Kromě toho, že tam bude Zelenský žádat tedy o materiální a finanční podporu, tak já jsem nenašel žádné zprávy o tom, o čem vlastně by se tam měli v rámci té blízké budoucnosti domlouvat nebo dohadovat. Máte o tom nějaké informace? Ne, samozřejmě, že nemám a asi je málo. Možná že náš prodejný agent na Hradě, že by mohl nějaké informace mít, ale tohle to budou informace, které budou asi drženy pod pokličkou, jak nejdýl, na kdy to půjde. A já se myslím, že ten nejúspěšnější žebrák, který tam přišel, protože takhle jsem o něm slyšel, že nikdo není úspěšnějším žebrákem, než je on. A takže samozřejmě, že si asi nějaké přísliby odveze. Ale vy jste zmínil jako aliance na obranu proti komu. Varšavská smlouva vznikla až po NATO, že jo, jako odezva na NATO, tak proti komu se tato obrana, v uvozovkách obrana aliance, jak si vytvořila. Podívejte se na to množství těch válek, které Američani. Stačí jenom se podívat od konce druhé světové války, kde všude rozpoutali váleční konflikty, které vedly k pádům vlád a nastolení prostě jejich přívrženců do vedení těch států. A já jsem zase na vlastní oči viděl ta zvěrstva, která dokázali jak si realizovat v Jugoslávii, protože jsem tam byl přímo, když vrcholilo to bombardování. Takže jestliže je to obrana aliance, tak proti komu prostě tam nebo se bránilo na to, když tam použili ochuzený uran poprvé vlastně v poválečné historii. Do dneška tam jsou obrovské nárůsty rakovina a prostě nemocí spojených s tím na to, když jste tam viděl rozbombardovaný byty, rozbombardovaný prostě továrny a prostě zničený kde co, mosty přes řeku a tak dál, takže jako tam z člověku samozřejmě několikrát vystala otázka, jak si komu se bránilo na to, že tam rozpoutali takový. No. Samozřejmě, když to vidíte trošku do hloubky, tak víte, že moc zatoužili mít tam jaksi velkou vojenskou základnu, takže anektovali Kosovo. A to je skutečná anexe, žádný Krym nebyl anektován, Krym se
oddělil na základě řádného referenda v souladu s ústavou Ukrajiny, takže tam, tam o žádnou anexi nešlo. Já vždycky, když slyším, že anexe Krymu, tak vždycky vyskočí 1,20 m, protože zase jsem tam byl těsně po tom referendu a vím, vím jak, jak lidi jásali, jak byli šťastní prostě to, že konečně vypadli z područí Ukrajiny. A když jsem tam byl po 5 letech na oslavách nebo po 5 letech od toho referenda, tak bych vám přál vidět ty oslavy v ulicích prostě toho, že už, už nejsou, nejsou Ukrajinou, že jsou prostě samostatní v podstatě nebo součástí, součástí ruské, Ruské federace. A takže a když vezmete teda zpátky to Kosovo, tak tam je to, protože si určitě znáte definici, definici anexe, a takže ta byla plný míře do, dodržena právě v tom tím utržením toho, toho Kosova, rozbitím, rozbitím Jugoslávie a tak dále na tom. A znova se vrátím teda k té původní otázce, komu se bránilo na to, kdo napadnul na to, komu se bránilo na, na tom. A takhle bych to mohl pokračovat dál a dál na tom. Podívejte se Libie, podívejte se Irák a další prostě na to. A to jenže to je věc, která se nechce, nechce jaksi vidět a která je i našimi v uvozovkách, musím říct, asi nezávislými mediálními, mediálními prostředky ignorovaná a tak dále na tom. Já bych si strašně přál, aby novináři konečně se našli, vzchopili a začali dělat tu svoji novinářskou práci tak, jak by ji dělat měli. Ano, v tom s váma samozřejmě souhlasím. Jenom k tomu, ještě k tomu Trumpovi a k tomu Bidenovi bych doplnil, že Trump teďkon veřejně vyzval Bidena, aby s ním šel do dalšího mediálního duelu, ale do duelu, který nebude omezen nebo omezován, protože přeci jenom na CNN byly ty pravidla řekněme, dost okleštěný, nebo ty možnosti, dost okleštěný, co se týkalo toho celého průběhu. Takže to je jenom taková zajímavost. A ne, pak... on to řekl trošku jinak. On řekl, že do duelu, který nebude nikým, nikým moderován, že by tam byli oni dva, takhle to bylo. Jo? Protože samozřejmě to zneužití toho, toho moderování, to, to bylo očividné i tady, tady v tom prvním. A, ale vlastně to je vždycky, vždycky na tom, vzpomeňte si na, na duely v naší televizi, taky, taky jaký zásahy tam byly ze strany těch, těch moderů. Na tom, takže on řekl, který nebude, nebude nikým moderován, kdy budou jenom oni dva. Tak já jsem byl jednou v České televizi, teď v tom posledním období, takže vím, jak moderátoři tam zasahují. Zasahují. No. Oni vám prostě zavřou ústa, pokud říkáte nebo vůbec začnete mluvit, jo? Než se dostanete k tomu, co chcete říct, tak oni vás stopnou. Takže takhle fungují ty média. Když jsme u těch médií, pane Doubravo, tak teď se mají rozšiřovat poplatky pro veřejnoprávní média. Mají platit za veřejnoprávní média nově i majitelé chytrých mobilních telefonů. Mimochodem v Německu to dospělo tak daleko, že lidé tady, kteří, protože oni to samozřejmě v tom Německu zavedli jako první, že jo, tahle ta fialová vláda to opět po nich kopíruje po nějaké době, ale tady v Německu teď přišli s další novinkou a to, že lidé musí platit za kabelové připojení nebo za internetové připojení, jo, který přenáší televizní signál, vlastně další peníze, což nás tedy, a pozor, je to povinnost pro každého. Takže co říkáte na tuhletu úplně, řekněme, šílenou podporu politického systému, těch veřejnoprávních médiích a na tu šikanu občanů,
že vlastně si tuhle tu propagandu musí platit a brzo tedy nebudou mít možnost jí třeba tu českou televizi ani odhlásit, jo? Nebo ten český rozhlas. Ano, to je jedna z těch zvěrstev, který tady ta fialová banda vymýšlí a kde už neví, kde sehnat. Víte, kdyby to byly peníze, které by šly, já nevím, na důchody, na zdravotnictví a já nevím, ale to jsou peníze. Podívejte se, oni prostě musí něčím zalepit ty miliardy, které posílají na tu Ukrajinu. Takže prostě hledají, kde jakou skulinku na to. Jako, ať mě někdo donutí, abych platil za něco, co nechci a co nepoužívám. Protože, no dobře, tak nepoužívám chytrý telefon, tak proč bych měl platit za nějaký chytrý telefon? No, nepoužívám internet, tak proč bych za ní měl platit? Nehledě na to, že víte, my jsme se když jsme měli ten senátní klub, nebo skoro klub, tak jsme se snažili prosadit změnu v tom, abychom sice platili tyhle koncesionářské poplatky, ale abychom si rozhodli, kam je dáme, které redakci, jestli je dáme do Prahy, nebo do Brna, nebo do Ostravy, nebo prostě které té televizi, nebo kterému tomu studiu na to. A samozřejmě neprošlo to, když jsme se nedozvěděli, proč prostě nedali souhlas tomu, aby se o tom vůbec vedla debata, když jsme chtěli k tomuhle veřejné slyšení, tak zase ne, protože proč mám platit něco, co mě neodvádí tu práci, kterou by odvádět měli. Já bych neřekl jedno jediné špatné slovo proti tomu, abychom platili, já nevím, český televizi, kdyby ta česká televize se chovala tak, jak se chová nezávislá televize, chovat má. Ale k tomu má, jak víme všichni, naše televize sakramensky daleko. A tohle říkám, tohle je jenom cesta k tomu, aby zacpali ty šílený díry, které vznikají na tom. Teď se podívejte, co ten Fiala, prostě ten otevře papulu a už lže, teď vidíte, že ty jeho vešplechty prostě, ano, nezvídně, on se vůbec už snad ani nestydí za ty lži, který pouští do éteru, do světa. A tohle to je jeden z těch důvodů, nebo jedna z těch cest. Podívejte se, zvěrstvo nazvané korespondenční volba. Ano. Teď přece Rakousko dokonce jednou zrušilo i prezidentské volby. Na tom podívejte se, v kolika státech si to zkoušeli a zrušili to, protože korespondenční volba prostě nefungovala. Byl to jeden větší podvod než druhý. Nehledě na to, že já jsem třeba přesvědčen, že poslední volby Trumpovi v Americe, že byly stejným způsobem zmanipulovaný, jako je chtějí manipulovat tady. A Pekarová Adamová, když mám televizi na dotaz redaktorky řekne, když se jí ptala na tom, říkáte, že vyhrajete příští volby, jaké chcete vyhrát, a ona bez jakýkoliv skrupulí řekne, no korespondenční volba nám je vyhraje na tom. Ano. Takže oni už dopředu vědí prostě, jak ty volby dopadnou a že bude, že samozřejmě vědí, že je budou manipulovat na to. Podívejte se, jak je možný, že prezidentské volby, výsledky prezidentských voleb sčítala soukromá firma, americká soukromá firma někde na Kajmanských ostrovech, nebo kde to bylo. My nemáme k tomu instituci, která je k tomu oprávněná a která by měla být prostě natolik fundovanou, prostě aby tohle, já myslím, že to máme všecko na tom, tak jakým právem prostě na tom. A takhle bychom mohli pokračovat. Prostě je to nečistá hra. A já jenom doufám, že se podaří konečně dát dohromady prostě
tu opozici natolik, aby dokázali tohle ohlídat, aby dokázali prostě zvrátit ten šílený stav, protože to je cesta do záhuby, to všichni víme. Jestliže se Fiala zhlídne teda v poplacích za televizi, v telefonech v Německu, proč se nezhlídne taky v cenách elektrické energie nebo vůbec energií, proč se nevzhlídne v cenách potravin na tom. On tam obdivuje Nutelu. No, pochopíte tohle to, že člověk takovýmhle postavení prostě dokáže udělat něco takovéhle. To mi nápadně připomíná toho Bidena, jo, a tak dál, a tak dál. Ano, je to tak, jak říkáte. Mimochodem, já jsem teďkon v Německu a víte, co mě fascinuje? Než půjdeme na přestávku, tak jenom se s váma o tom musím podělit. Prací prášky, to je takový téma, který my tu máme už, já nevím, 20, možná více let. A já třeba zítra si jedu do Lidlu, protože tam mají 7-kilový prací prášek v nějaké akci za 200 korun. 7-kilovej za 200 korun. A já když se dívám v těch našich obchodech, že tam stojí 3,5 kila, nebo já nevím, 3,2 kilo, 700 korun a více, tak se ptám, kde to pro boha žijeme. Takže to je jenom jedna z takových mála věcí, to bychom se mohli tady začít bavit taky o, jak jste říkal, o potravinách, o energetice a podobně. Ano, o kvalitě. Kvalitě potravin a tak dál, že jo, to prostě... Ale ono to nikoho netrápí. My, když jsme měli zasedání ve čtyřky tomuhle problému v Bratislave, tak jsem tam s tím vystoupil, jak je možný a co budeme dělat teda s dvojí tou kvalitou potravin. Odpověď byla na tom, no víte, vy jste stavěný trošku jinak na tom a vy potřebujete ty potraviny jinak složený na tom, protože ty Němci prostě a vy, to je prostě rozdíl prostě v tom, v tým a vůbec prostě v těch potřebách těch organismů. A já jim říkám, počkejte, to mi chcete říct, že tím, že se kdysi namalovala čára zvaná hranice mezi Němcem nebo Německem a Českou republikou nebo Československem, tím se rozdělili teda potřeby našich organismů, že potřebujeme my prostě méně kvalitní potraviny, než je potřebují ty tak protáčeli panenky samozřejmě. Samozřejmě mi na to neodpověděli, ale víte, co je na tom nejhorší? Já mám pocit, že na tuhle tu hru přistoupila i ta Jourová, když se po ní chtělo, aby se tahle záležitost řešila. Ona mám pocit, že i tohle řekla, že je jeden z těch úkolů, který si dává. A najednou prostě nějak zapomněla na to, že tenhle úkol si dala a jak si ta podstatně horší kvalita potravin, kterou nás sem hrnou, jako nevadí. To vzpomeňte si na naše potraviny, které nám produkovalo naše zemědělství před tím převratem, taky to byl důvod, proč se na něj vrhli a proč byl jeden z prvních útoků bylo na zemědělství naše, že? A tak bychom mohli pokračovat dál a dál. Je to tak. Vy jste zmínil paní Jourovou, já o ní ve svých pořadech mluvím docela často, protože tuzemská, tedy v České republice média, o ní téměř vůbec nepsala, pokud pouze v případě, že ji mohli pochválit. Ale německý mainstream na ní prozradil, že když vlastně vyplulo na povrch, že Ursula von der Leyen, předsedkyně Evropské komise, která byla z naprosto nepochopitelných důvodů znovu zvolena. To taky nepochopím. Jo, tak když se provalil ten skandál, že přes SMSky si s Bourlou, ředitelem Pfizeru, objednávala obchod, který stál kolem 30 miliard euro, který jsme zaplatili, nebo platíme i my, na ty vakcíny, tak Jourová jí v tom pro média kryla záda a prohlásila, že soukromé SMSky nepodléhají
povinnosti archivace komunikace v Evropském parlamentu, tudíž, že paní von der Leyenová tedy se k tomu vůbec nemusí vyjadřovat. Vždyť to je přece korupce na nejvyšší úrovni. Samozřejmě. Jo, takže... Možná, že paní Jourový z toho něco přikáplo. Tak o tom absolutně nepochybuji. O tom absolutně nepochybuji. Dobře. Pane Doubravo, nám se blíží tedy konec té první části našeho vysílání. Než půjdeme na přestávku, tak já jenom pro naše posluchače zopakuji číslo telefonní do studia Berlín. Je to 734 807 379, kde můžete dále posílat vaše SMS dotazy nebo SMS zprávy či připomínky. A po přestávce můžete do studia potom i volat a pokládat panu Doubravovi samozřejmě i dotazy. Tudíž já se po přestávce ještě, pane Doubravo, s vámi pohovořím na jedno téma. A to je právě téma pandemií, protože já, jak jsem říkal, tak jsem teďkon v Německu. A já jsem úplně v šoku z té propagandy mediální, která se, a z toho strašení, která se tady začala vlastně šířit v souvislosti s takzvanou ptačí chřipkou. A to bych si tedy nechal až po přestávce, protože mi to smrdí právě nějakým novým podrazem na lidi. My slušně vychovaní venkovaně tomu říkáme pěkným svinstvem. Ano, ano, správně. Takže, vážení a milí posluchači, teď si dáme 15-minutovou přestávku. Pane Doubravo, vy mi prosím zůstaňte připojen na Skypeu a ve 8:45 já se zase opět ohlásím. Dobře. Tak jo, děkuji a zatím naslyšenou, jdeme na přestávku. Vážení a milí posluchači, máme po přestávce a já znovu ve vysílání vítám pana Jaroslava Doubravu. Pane Doubravo, ještě jednou krásný dobrý večer. I vám, všem posluchačům. Tak a pane Doubravo, než se dostaneme k dotazům našich posluchačů, tak já jenom v rychlosti znovu zopakuji číslo do studia Berlín 734 807 379. Můžete posílat dále SMS-kami své dotazy, vážení posluchači. A jakmile skončím ještě jedno téma s panem Doubravou, tak se budeme těšit i na vaše telefonáty. My jsme, pane Doubravo, skončili tu první část vysílání tou, řekněme, otázkou pandemii. A víte, mě docela znepokojují zprávy v mainstreamu německém, a to dosti hojně vysílány, které vlastně varují před novou pandemií. A to pandemii ptačí chřipky. S tím, že probíhají různé rozhovory opět s epidemiology, například s Berliner Charité, s dalšími experty. Je tam zmiňováno, že v USA už muselo, tuším, že přes 160 podniků zavřít kvůli infekci a podobně. Je to úplně stejný scénář, který se nám objevoval po dobu té takzvané covidové pandemie. Co to podle vás může naznačovat? No, já řeknu možná něco, co se nebude asi moc někomu líbit, ale já tohle považuji za jeden z těch zločinů proti nám, proti lidem. Já si myslím, že to je záměr nebo záminka
k tomu vyvražďovat celou řadu těch ptáků, které míváme různým způsobem upraveny k požívání od kuřat přes husy a kachny a já nevím, co všechno na tom. Proč mám tenhle názor? Viděl jste, že ten fenomén ty ptačí chřipky už tady přece byl. Ano. A u nás se kvůli tomu vyvraždili strašní tisíce těch užitečných ptáků, absolutně nevinných. A viděl jste někde, že by byly někde mrtví ptáci popadaný díky týhlenství jaksi pandemie, týhletý ptačí chřipce, já jsem to nikde neviděl. Ne. A kdyby o tom někde někdo nemluvil, já jsem neviděl jedného jediného ptáka, který by byl někde uhynutý, který by prostě byl někde prostě, kde být nemá a podobně na to. Takže já znova říkám, já jsem skutečně jsem přesvědčený o tom, že to je jedna, která na tom, aby se mohly nadále zvyšovat ceny, aby dokázali odrovnat a zničit prostě ty pěstitele tady u nás a naopak prostě vyzvihnout si a přesídlit to pěstování těchto ptáků někam, kde jak si mají záměr, aby tam odsud, když už něco, tak taky dovážet tam. A samozřejmě za patřičné ceny. Takže já jsem přesvědčen o tom, že to je hanebný humbuk zase kvůli něčemu, co slouží prostě k nějakým nezrovna zveřejněným záměrům proti lidem, proti obyvatelstvu. Já k tomu ještě doplním důležitou souvislost. Ono v těch zprávách totiž se objevuje i to, že tou takzvanou ptačí chřipkou se v těch podnicích, které v tom USA zavřeli, tak, že se nakazili i lidé. Tudíž, že ta ptačí chřipka už je přenosná právě na lidi. A projevuje se to tím, údajně, že ti lidé dostávají, představte si, zánět spojivek. A co je ještě k tomu zajímavá zpráva, tak, že se to týká zejména, a vy jste na to správně narazil, potravinářského průmyslu, kde největším vlastně nositelem nebo přenašečem této ptačí chřipky, tak je mléko. Mně to přijde, jako když nás tady připravují na další politickou pandemii, protože COVID byl zejména politická pandemie, víc než zdravotní, o tom jsem přesvědčen. To je bez jakýchkoliv diskuzí. A že pokud skončí, řekněme, krize, například na té Ukrajině, nebo pokud skončí krize, která je teď, ono je to, že on po celém světě, máme tady ten konflikt v Izraeli, Izrael versus Palestina, otevřená otázka Iránu, Severní Jižní Korea a podobně, tak, že připravují právě návaznou další globální krizi, opět uměle vyvolanou, a to z toho důvodu, aby mohli dotáhnout tu totalitu do úplného konce. Opravte mě, jestli se mýlím. Ne, naopak tím jenom potvrzujete to, co jsem řekl. Prostě je to řízená a jaksi pseudo pandemie. Prostě já nevěřím tomu, že to má nějaký reálný základ. Nehledě na to, že zánět spojivek u člověka, to je opravdu velmi nebezpečná nemoc. No. Já jsem ho měl několikrát, já se přiznám, ze svojí nedbalosti, protože já nosím kontaktní čočky a dost jsem párkrát zariskoval,
A jednou ten zánět spojivek jsem měl teda tak silný, že jsem 14 dní vůbec nemohl otevřít oči. Takže je to velice, velice nepříjemné a může to dost teda zkomplikovat život. Dobře. Já se znova musím říct na tom, ať mě někdo přesvědčí o tom, že ptačí chřipka je skutečně ptačí chřipkou a nebezpečnou natolik, že se musí vyhubit statisíce prostě ptáků na tom, až mě ukážou, kde skutečně volně žijící ptáci jsou popadaní a mrtví na to. Víte, zajímavý je, že se musí vyhubit chovy broilerů, chovy, ho, dokonce si vemte hus, že jo, to všechno na tom, ale přitom, jak si zaznamenal jste někdy, že by byli napadení, já nevím, ptáci třeba v zoologických zahradách, ty, kteří žijí v těch, na tom já jsem to taky nezažil. Takže ať mě přesvědčí někdo a ukáže prostě to, že volně žijící ptáci skutečně jsou nositeli jakési chřipky smrtelného záležitosti a pak teda uvěřím, ale do té doby, než mi tohle někdo přesvědčí, prostě na nějakou pandemii nevěřím. Tak já mám úplně stejný názor na to, jako jste řekl vy, a my teďkon přejdeme k dotazům posluchačů. Já jdu na první SMSku. Krásný večer do studia. Oba vás velice zdravím, pánové. Senátor Doubrava je velice čestný, moudrý muž a přesně takový musí stát na začátku budování naší vlasti. Myslím, že není potřeba ho chválit, za něho mluví činy, které říkají, že je to skvělý a čestný člověk, kterého si moc vážím. Doporučuji všem si přečíst knihy, které napsal. Přeju vám krásný zbytek večera a po dalších dní zdar a sílu, kluci, Katarína Benke, a posílá dokonce srdíčka tady a nějaký pusinky. Takže to bylo směrováno i, nebo zejména na vás, pane Doubravo, tak jestli... To samozřejmě moc děkuji, ale odskočil jsem si do zrcadla podívat se, jestli nemám náhodou svatozář. Dobře, tak... Jinak já Katarínu Benke, paní posluchačku, tak též velice zdravím a děkuji za tuto zprávu. Tak, jdeme na další SMSku. Jinak, vážení a milí posluchači, můžete volat. Dobrý večer, pánové. Pane Doubravo, díky za vaše prezentované správné názory. Díky moc rovněž Zdeňkovi za to, že ochotně pro nás připravuje zajímavý obsah pořadu, tak aby byl zachován chod Svobodného rádia. Moc přeji uzdravení Vladimírovi Kapalovi. Doufám, že víra, energie posluchačů Svobodného rádia mu pomůže k návratu do rodiny Svobodného rádia. Díky za vše, paní posluchačka Marie. Tak, pane Doubravo? No, k tomu se vřele připojí. Já jsem si tohleto přání nechával až na konec toho našeho povídání, na toho setkání. Já, kdybych byl věřící, tak asi budu každý večer klečet a prosit za uzdravení Vladimíra, protože já si toho člověka nesmírně vážím. On mě taky vlastně přived i sem do rádia a vím, že si takovéhle postižení nezaslouží, takže já bych si strašně moc přál, abychom na něj všichni mysleli a předávali mu prostě tu sílu naší, a pevně věřím, že se z toho dostane a že tady zase vás vysadí z křesla a bude v něm sedět zase on znova a dál. Já si to přeju samozřejmě také, já to ještě ke konci pořadu potom upřesním, ale teď tady máme telefon, tak doufám, že se slyšíme. Dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme se? No, slyšíme se, dobrý večer, tady doma z Vysočiny, zdravím všechny posluchače Svobodného rádia a vás i ze studia. A prosím vás, já jsem se jenom zeptat, co říkáte na to, že krátce po návštěvě maďarského premiéra, myslím, že to je, na Ukrajině, byl útok provedený, který ještě útok na tu nemocnici dětskou, a on potom ten vlastně pokračoval do Moskvy, což je to takový zajímavá velká schoda, podle mě náhod, nebo až prostě neuvěřitelný, že by Rusové na tu nemocnici dětskou zautočili. A pak ještě, jak jste mluvili o těch koncentrátorských operacích, mě by opravdu zajímalo, jestli, když teda budou mít volební právo ty
obyvatele nebo občané, co žijí v zahraničí, si budou platit koncesionářské poplatky. Mm-hmm. Protože vlastně, když jestli je budou platit, a jestli to nebude v rozporu se zákonem, protože vlastně myslím, že dokonce tam zase nějak to nesmí se vysílat kvůli autorským právům, ale se z druhé strany mají ten telefon taky, že jo. Uh-huh. Můžou to taky sledovat, uh-huh. Protože tam se tam ten internet ty hranice nezná. No, tak děkuju za odpověď. Jo, díky Tomáši, mějte se hezky naslyšenou. Tak, pane Dobravo, slyšel jste telefonát? No, slyšel. Já především řeknu to, že jsem přesvědčen a opravdu si myslím, že to nebyl ruský útok na nemocnici. Nevidím nejmenší důvod, proč by měli jaksi napadnout raketou zrovna nemocnici dětskou, protože těch cílů, pro které ty rakety potřebují, je podstatně víc. Já to považuji za nesmysl a vidím v tom jenom zase akci jaksi propagandistickou proti teda činnosti ruské armády. Nehledě na to, že po sítích vlastně chodí i svědectví lidí, kteří to i natočili na videa, na záznamy a jednoznačně dokazují, že to byla některá z amerických raket, která tam do té nemocnici řechla. A já si nemyslím, že by Rusové k tomuhle účelu scháněli americkou raketu, aby prostě tohleto udělali. A pokud jde o ty koncesionářské poplatky, anebo o tu volbu, víte, já prostě pořád nemohu rozumět tomu, proč by měl někdo, kdo v republice nežije, mít právo rozhodovat o tom, kterým směrem a co ta republika jaksi bude dělat, kterým směrem, nebo co se v ní bude dít. To je prostě něco, co jaksi normální člověk asi nepochopí. Pokud v tom nechce vidět teda ten smysl, který tomu asi ta fialová garda dává, a to je tedy sfalšování výsledků voleb natolik, aby se oni dál udrželi u moci. A já moc prosím všechny, až přijdou ty volby, abychom v maximální možné víře do toho šli, abychom nedali šanci těm zločincům tam pokračovat. A já je za zločince jak si považuji i nadále a považovat i budu. Pane Doubravo, paní posluchačka Eva z Ústí nad Labem má taktéž dotaz právě k té nemocnici v Kyjevě, na který jste odpověděl, tak jenom abych nepřeskočil tuto zprávu, ale já k těm korespondenčním volbám mám potom ještě jeden takovej doplňující dotaz na vás, nicméně my tu máme další telefon, tak já ho přijmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím do svého Radia Zdeňka a velmi moudrého a rozvaženého pana Dobravu. A chtěl jsem se zeptat, jaký očekává výstup ze sletu, takzvaného ze sabatu z Washingtonu, těch čarodějů, co se tam teďka sletí na ten summit na to. Jestli tam zase přitvrdí nějaké prachy na se po Ukrajině přislíbí nebo něco, nějak to vidí, jestli se to bude eskalovat ještě vás bude teďka, nebo jak to vidí, a díky za pořád. A doufám, že mu hodiny tam pěkně bijou, takže že furt pěkně opravuje a že se s ním hmazlí a je perfektní a díky, že přišel na svoje radio a zdravím všechny posluchače a mějte se krásně. Aha, díky Bohdane, naslyšenou. Aspoň. Tak. Já moc děkuji i za to přání, aby mi to tíkalo, protože ne vždycky je to jednoduché, ale to je prostě právo i toho stroje bránit se zásahu lidských rukou, který ho nestvořili. Ale samozřejmě já už jsem možná na tuhle otázku trošku odpověděl, když jsem řekl, že je tam ten největší žebrák, který vlastně asi po země klouli v současné době chodí. Ano, myslím si, že se tam budou uvolňovat
zmiňovat další miliony nebo miliardy dolarů na to, protože upřímně řečeno, čím víc zbraní se Americe podaří, jak si tý Ukrajině prosadit, tím víc na tom vydělá. Takže já si myslím, že se nebude bránit. A oni pro ně v podstatě nejsou dolary nějakým problémem, protože oni, když je nemají, tak si je natisknou. Protože víme, že jejich deficit rozpočtový už dneska je tak velký, že už nejsou schopni platit ani náležitosti z těch půjček nebo z těch úvěrů, které jejich státní rozpočet dostává. Takže ano, jsem přesvědčen o to, že vyjde zase ten feťák zelený, vyjde s balíčkem, prostě, který mu sice nebude k ničemu, protože nevěřím tomu, že by byli schopní to tam zvrátit, ale prostě určitě si odsud něco odveze. Mm-hmm. Dobře. Pane Doubravo, já bych se ještě vrátil k té předchozí SMSce, kde jsem ji chtěl doplnit, my jsme se tam bavili o té korespondenční volbě. Ale co říkáte na to, že ti lidé v tom zahraničí až po nějaký po nějakou čtvrtou generaci mají dostávat automaticky, a to na základě čestného prohlášení bez potřeby ověřeného podpisu státní občanství České republiky? To je přece už maximální vrchol. To já už bych to možná nazval i vlastně zradou, protože nic jiného to není, protože do čtvrtého pokolení ty lidi neumějí ani česky mluvit a možná, že ani nevědí, kde nějaká Česká republika je, takže znova říkám, prostě nepochopím, jak by měli mít právo se podílet na správě věcí veřejných v republice, jejíž jazyk neznají a kde říkám, věřím tomu, že ani valná většina z nich už ani neví, že nějaká Česká republika existuje. Hmm. A hlavně vůbec neznají ty poměry u nás, že? Když tu třeba nikdy nebyli. Takže to je opravdu... Mně osobně, já se omlouvám, že teda do toho občas takhle zdám i svůj osobní jako názor nebo pocit, ale já jsem taky částečně v zahraničí, částečně v České republice a mně osobně tohleto opravdu se mi vaří krev, protože ve srovnání právě třeba i s tím Německem, tak tady dělají úplně to samé, nebo takhle, ne úplně to samé, ale tady rozdávají německé státní občanství v podstatě na požádání. Jo? Minulej rok tady měli rekordní počet těch přijetí nových občanů a ty podmínky pro získání toho občanství jsou úplně prostě triviální a dokonce tam zmizela právě taky i ta povinnost nutnosti znalosti německého jazyka. Jo. Ono je to prostě, je ta agenda je všude po té Evropě úplně stejná a my tady kopírujeme to Německo v tom nejhorším, v čem ho kopírovat můžeme. Možná taková dobrá otázka ještě na vás, protože vy přeci jenom máte dlouholeté zkušenosti v té politice. Mě strašně udivuje a strašně překvapuje, jaký politický vliv, teď nemyslím hospodářský, ale politický vliv na nás to Německo, jakožto na Českou republiku má, toto snad není v žádné jiné členské zemi Evropské unie. Já to nechápu, do dneška mi to nikdo nevysvětlil. No ne, teď se podívejte na Fialu, podle mého názoru ty kroky, které Fiala provádí, je teda k tomu dovet nás do područí Německa. I když my prostě v podstatě neoficiálně jsme, ale že z nás udělá, já nevím, kolikátou německou zemí, to nic jiného to není. To prostě já, jako nezlobte se na mě, ale jestliže se při výročí ukončení války deklanit fašonu
Afganistánu, který nám vyvraždili téměř 400 tisíc našich lidí a jde se jim klanět, tak to jako mluví přece samo za sebe, ne? Ale to souvisí se vším na tom, podívejte se na současné školství naše, to je řízená likvidace vzdělanosti národa. Ano. Protože jenom hlupák se líp ovládá, než vzdělaný člověk. Vzdělaný člověk prostě si cestu z toho ohlupování najde, kdežto hlupák ten prostě kejvne na to, co se mu nasadí. No, takže znamená, že oni potřebují jednak zlikvidovat na původní obyvatelstvo. Nevím, co je k tomu vede, nevím, z jakého důvodu na to. A když si vezmete a podíváte se teda na ty migranty, kteří jsou taháni do Evropy, kde máte jejich ženy s dětma, jestliže migranti utíkají z válečných oblastí, jak přece se budou v první řadě snažit ochránit teda ženu a svoje děti, ale vidíte mezi nima, že by tam byly ženy a děti na tom mezi. Já tady vidím jenom lidi ve vojenském věku a nedej bože, aby došlo na moje obavy, který to samozřejmě vyvolává, a to je to, že jednou dostanou pokyn a půjdou nám po krku. Ta migrace samozřejmě to je téma samo o sobě. My o tom zde hovoříme velice často a dost detailně. Tady i ten migrační pakt, který měl spolu vytvářet ten Fialův spolek, tak i když oni ho nevytvářeli, ten si připravili neziskovky, jo, zejména ty zahraniční. Takže jako to je jasný. Ale toto téma bychom mohli třeba rozebrat v některém příštím vysílání, pokud bude možnost. Ale máme tady další telefonát. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady znovu Tomáš Vysočený. Já se chci prosím vás zeptat, když dostane ten emigrant nebo prostě ten potomek čtvrtý generace státní občanství, jak to bude se zdravotnictvím? Bude to nějakým způsobem, když třeba začne platit pojištění, takže bude moct se semka nastěhovat a vlastně po měsíci třeba tady bude moct mít velice nějakou komplikovanou operaci nebo nějaký zákrok, jak to vlastně s tím tam bude? A jak pan Neštěnou právě říkal ohledně toho školství, tak mě třeba úplně zarazilo, že někteří vysokoškoláci vlastně říkají, že družstevnictví je výmysl komunistů. Jo, a že vlastně, že to bylo to nejhorší, co to. A přitom vlastně v českých zemích to bylo jedno z vlastně z počátku na světě, už 1847, to vlastně bylo, se zakládaly různé kampeličky, nebylo to teda družstevnictví třeba v zemědělství, ale princip družstevnictví už tady byl, dá se říct, daleko před, to ještě vlastně tady bylo za Rakouska-Uherska. Takže vůbec ty lidi nic ve školách potom to neříkají. Jo. Říkají všechno špatný, dělali komunisti, ale když potom řeknou, teď přeci už to bylo před druhou světovou válkou, ty náznaky těch různých spolků a družstev a já nevím čeho všeho, to už bylo dávno před druhou světovou válkou, to ještě komunisti tady nebyli. Nevědělo se o nich nic a oni prostě ani tomu nechcou věřit. Jo, tak děkuju moc. Tak jo. Díky. To nebyly náznaky, to byly už tehdy spolky, ještě možná před vznikem naší republiky, takže to nebyly náznaky, to skutečně na tom. Jenomže víte, já se vždycky musím usmát teda nad tím tvrzením, jak to komunisti tady všechno rozkrádali, jak to všechno špatně dělali. Podívejte se, od převratu, to je více jak 30 let na tom a to bezúzdný rozkrádání toho majetku, který se tady za těch dřívějších časů vytvořil a přesto to ještě nedokázali všechno rozkrást, takže ať mi nevykládají nikdo že ten systém sice měl chyby, ale myslím si, že se nám nežilo až tak špatně, jak se dneska dozvídáme. Samozřejmě, že nejvíc na to, jak si nadávají nebo haní ty dřívější časy, ti, kteří tehdy nemohli krást, tak jako kradou teďka na tom. Dřív byl problém teda to, že někdo ukradl pytel cementu a přišlo se mu na to, no tak dneska si ukradnou celou cementárnu a je to v pořádku a tak dále.
Já bych ještě narazil, nebo ještě se vrátil k těm dotazům od posluchače, který teď, od Tomáše z Vysočiny, který teď volal. A on tam měl ještě dvě takové podotázky. První se týkala těch koncesionářských poplatků, a to právě těch lidí v zahraničí, kteří ano. dostanou to občanství, jestli teda ho budou také muset platit, nebo nebudou ho muset platit, když dostanou české občanství. A druhá podotázka se týkala toho zdravotnictví, kdy pokud obdrží tedy cizinci české občanství, tak zda nám tady vznikne zdravotní turistika, kdy si sem jednoduše vlastně budou moci přijet, jakožto čeští státní občané, a stačí jenom, aby si tady zaplatili těch pár korun na jejich poměry, že jo, teď myslím hlavně ty, co žijou v Americe, a nechali si tady provést milionové operace, které prostě budou platit nebo spoluplatit lidé, kteří si platí zdravotní pojištění tady u nás. No, já myslím, že představa, že by si platili koncesionářské poplatky, je trošku úsměvná, protože sice zákon by měl platit pro všechny, tedy jestliže budou občany na tom, tak by samozřejmě měli zase podléhat všem našim zákonům, které platí, ale ta představa si myslím, že je velmi, velmi naivní, že by k tomuhle tomu došlo. A pokud jde o to zdravotní turistiku, ta už tady funguje, přece podívejte se, jak jsou upřednostňováni ukrajinští v uvozovkách uprchlíci z válečných oblastí, protože ty jsem především z té západní části, kde o nějaké válce možná slyšeli, ale určitě se jí neslyšeli, a podívejte se, jak jsou upřednostňováni nejenom ve zdravotnictví, ale všude pro ně neplatí dopravní předpisy, pro ně neplatí zákaz parkování a tak dál, to bych mohl jmenovat asi do konce toho pořadu, ale to všichni víme, prostě podívejte se, v jakých autech tady jezdí, to přece nejsou auta chudáků, kteří, nebo z válné části samozřejmě, kteří by potřebovali takovou péči, kterou od nás a už vůbec by neměli mít jaksi přednostně. Já sám jsem se nachomej k tomu, když tam přišla Ukrajinka a hned se spala dopředu, tak jsem po ní vystartovali, přišla jste poslední, ale já jsem Ukrajinka, říkám ano, já jsem Čech, tak padej dozadu a pak až na tebe přijde řada, tak pak teprve se hlas tomu na tom. Takže hodila palici a uražená odešla. A já si myslím, že takhle bychom se k ním měli chovat všichni a zásadně prostě na tom, proč bychom před nima měli zalejzat na to. To, že my jsme to tady vytvořili, naši předci to tady vytvořili, oni ne, oni tady jenom přišli lízat tu smetánku, kterou jim ta naše slavná vláda vlastně darovala a umožňuje. Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer. Zdravím vás, pane Chytro, zdravím vašeho hosta. Tady posluchačka Věra, Severní Čechy, přímo Ústí nad Labem. Zdravím vás, pane Doubravo, velice. A chci se zeptat za dotazy. Jeden, co pana Doubravu zaujalo na tom orloji, jakoby nejvíc na tom stroji, jestli prostě nějaká vychytávečka, prostě jenom tak technická, prostě, která ho fascinovala. A pak se chci zeptat ještě jednu věc, a to, že vlastně jsem se nějak doslechla, že se chystá, že budou moc mladí muži u nás nastoupit na, nevím, jestli to má být měsíc, bude to formou brigády a bude to k armádě, budou za to placení. Docela jako tak 30 tisíc za měsíc, taky není úplně tak docela to jde, to by šlo, že jo, pro malého člověka to může být docela zajímavý. No a mají se nějak jako nevím co naučit, no co se za tu dobu naučit, to nevím, to bude záležet jako na jejich šikovnosti anebo nešikovnosti, ale hlavně se chci zeptat, to jsou nějaký jako, teď se zeptám, je to pracovní teorie, označím to jako novodobé lidové milice? Netuším, ptám se, úplně čistě jako laik se ptám, co to má znamenat.
Tak ještě, když už versus tomu připojím, jak je souzena ta reportérka, ta Peterková, jak říkala, no, že u nás bude mobilizace a to, tak jenom to s tím trošku dám do souvislosti, opravdu to třeba nehrozí, byť já nevím prostě, já tomu nerozumím, já se prostě ptám do tě. Dobře, paní Věrko. Jo. Ale myslím, že se snažím přemýšlet, tak budu ráda, když mi tu pan Doubrava něco víc řekne a že ho velice zdravím. Tak jo, děkujeme moc a pan Doubrava určitě rád odpoví. Paní Věrko, mějte se hezky a zatím naslyšenou, děkujem. No taky, přeju samozřejmě zdraví všem, jak posluchačům, tak vám do studia a panu Kapalovi obzvlášť teďka. Mm-hmm. Jo, dobře, děkujeme moc, naslyšenou. Takže i já vás zdravím a moc děkuji za dotazy. Víte, pokud jde o ten Orloj, tam myslím, že nemohu říct, prostě, že tohle či ono mě zaujalo prostě víc než to ostatní. Samozřejmě, že vás zaujme to, že je to stovpělet starý stroj a on funguje tak přesně, že tam máte budíček, který je řízený satelitem a tam na budičku udeří celá a současně spustí ten Orloj, takže chodí naprosto přesně. A víte, to je prostě pohlazení duše pro technika, který když si dovedete představit prostě, jak složitý je to stroj a prostě tu práci, kterou to stálo, než se vytvořil a než se to spustilo a na to. Takže já nemohu říct prostě, že to či ono vás na tom omráčí asi nejvíc, ale prostě celkově jenom ta historie, když se toho stroje, a tam jsem měl možnost se samozřejmě dotknout prostě ty nejpevnější části, jinak bych si nedovolil na nic jiného sáhnout a teď se vám postaví i chlupy na ruce, protože prostě v sobě dostáváte prostě ty věky, který ten stroj pracuje. Takže to je prostě takový celkový pocit prostě z toho, že máte možnost se hluboce uklonit, bych řekl, i prostě umu těch našich předků, protože já si myslím, že jakékoliv práce bychom si měli vážit, protože práci potřebujeme, práci metaře a popeláře, stejně tak jako vrcholového inženýra a dělníka zase u strojů a prostě na tom jsme závislí jeden na druhým a tak by to prostě mělo fungovat dál. A druhá část toho dotazu jsem, od paní to Věry. Mohl byste mi to zopakovat, protože to bylo trošku jako výpadek, že jsem špatně rozuměl. Aha, dobře. Paní Věra se ptala na vlastně teďkon, že se dočetla, že mladí muži mají možnost k armádě nastoupit na jakousi brigádu za 30 tisíc korun měsíčně a v podstatě se vás ptá na váš názor, jestli to taky není třeba předzvěst mobilizace a podobně. Tak samozřejmě, že je to otázka určitě spojená teda s případnou, nebo nechci říct konfliktem, ale zřejmě si uvědomují to, že jako zrušit povinnou vojenskou službu asi nebylo zrovna to nejrozumější řešení, ale za měsíc se tam nic nenaučí ani pořádně střílet, ovládat zbraň, to za prvý a za druhý. Víte, já jsem byl desítky let starostou obce, takže jsem mohl porovnávat možnosti uvolnění dobrovolných hasičů. Ono to zdánlivě nesouvisí, ale já to vysvětlím. Já když jsem potřeboval uvolnit hasiče, dobrovolné hasiče
ať už to byl nějaký rozsáhlý zásah nebo na to, takže jsem se velmi často setkal s tím, že zaměstnavatel tomu klukovi řekl, tak buď seš hasič, tak si běž dělat hasiče a nebuď mi tady, a nebo seš tady, tak nedělej hasiče, a když tak hasiče si dělej ve volných chvílích. A já bych chtěl vidět teda, kdyby to měl být nějaký výraznější fenomén, to uvolňování těch lidí z těch práce, z toho zaměstnání, tak si myslím, že by asi se to nesetkalo s velkým nadšením zaměstnavatelů těch lidí. Takže já si myslím, že to je jenom takové plácnutí do vody, protože znova říkám, z vlastní zkušenosti vím, že během, já nevím, i kdyby to byl měsíc, takže během toho měsíce prostě se v podstatě nemá možnost něco naučit kloudného. Mhm. Dobře, pane Doubravo, já vám mockrát děkuju za takhle vyčerpávající odpovědi. Jestli se nebudete zlobit, tak teď si vezmu na chvíli slovo já, protože já potřebuju vám i posluchačům vlastně sdělit to, na co se zde ptají zejména posluchači. A to je právě situace kolem vysílání Svobodného rádia. Protože teď bude po nějakou dobu, zřejmě delší, právě mít studio Beta, které vede a moderuje Vladimír Kapal Výpadek. Vladimír Kapal měl před pár dny opravdu velice vážnou zdravotní příhodu. Leží na jednotce intenzivní péče. Já nebudu říkat tu diagnózu a tyhle ty věci, protože se to nesluší, ale jeho zdravotní stav je velmi, velmi vážný. S tím, že my v rádiu jsme právě se domluvili na tom, že budeme ty vysílání teďkon doplňovat v době toho výpadku studia Beta. A to je vlastně i důvod, proč já dnes vysílám, pane Doubravo, s vámi. Mně se s vámi vysílá úplně nádherně, ten pořad se mi moc líbí. To děkuji. Ale já přesto věřím, protože my máme to pravidlo na Svobodném rádiu, že si nepřebíráme hosty, jo, ty studia, tak toto pravidlo jsme zcela výjimečně právě z tohoto důvodu, kvůli té situaci zdravotní Vladimírovi, tak jsme ji porušili. Já doufám a pevně věřím, že je to dočasné a že se hosté, kteří jsou zvyklí vysílat s Vladimírem Kapalem, takže tito hosté budou po té rekonvalescenci a až se Vladimír prostě uzdraví, takže se vrátí do jeho pořadu, do jeho vysílání. Což samozřejmě je tak v pořádku a je to tak spravedlivé. Ale do té doby bohužel, nebo bohu dík, ono jak se to vezme v rámci vysílání samozřejmě teď myslím, tak se o ty hosty hold podělíme sami, protože rádio je od toho, aby vysílalo a my nechceme a nemůžeme připravit naše posluchače o tak skvělé hosty, jako je například právě pan Doubrava. Takže to jenom na vysvětlenou a jako poslední k tomu jen uvedu, že já si hrozně přeju a velice se mě to osobně zasáhlo, co se stalo, ale já věřím a já se opravdu i modlím za to, aby se Vladimír zase uzdravil a dal se do pořádku. Takže to je ode mě k tomuto vše.
Jenko, já vám musím moc poděkovat za tohle, co jste řekl, že to rádio nenecháte padnout a že počkáme, až se Vladimír uzdraví a bude moci zasednout znova na to vaši židličku. Na tom já samozřejmě tak si strašně moc přeju, aby se uzdravil. Já se přiznám, že já jsem podobnou záležitost mám za sebou před lety. Naštěstí jsem z toho nedopadl nebo vyšel podstatně líp než ten Vladimír, ale já pevně věřím tomu, že i on se z toho dostane a že zase mě bude moct týrat otázkami svými na tělo. Já tomu věřím, že to nakonec dopadne s ním všechno dobře. Pane Doubravo, jak jsem říkal, mně se to vysílání s vámi samozřejmě velice líbilo. Já vám ještě jednou moc děkuju, že jste si udělal čas a pokud budete mít do budoucna čas a bude možnost, tak já si do toho uzdravení Vladimírovo samozřejmě vás velice rád znovu pozvu do vysílání a mohli bychom udělat další skvělý pořad. Dobře, já děkuji vám za pozvání a děkuji i za tu vaši trpělivost se mnou, stejně tak jako posluchačím. Děkuji za trpělivost, za moje povídání. Možná, že jste postřehli moje občasné zadrhnutí na tom, ale to je taky důsledek toho, co jsem říkal, že to takového něco podobného mám za sebou, s tím se prostě nedá nic udělat, takže omlouvám se za některé opakování prostě slov, vět a podobně, ale v každém případě děkuji za tu trpělivost a za ochotu mě poslouchat. Mm-hmm. Dobře, pane Doubravo, vaše hodiny, a já miluju bimbací hodiny, já je zbožňuju od malička, tak ohlásili 21. hodinu. Mně nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit, popřát vám pěkný zbytek večera, dobrou noc a snad se uslyšíme, budu se těšit teda, když se uslyšíme v některém z dalších vysílání. Taky i já se těším a pokud si opatříte bimbací hodiny, které by nefungovaly, tak přijeďte, já se vám na ně podívám. Jste moc hodnej, ani nevíte. Co jste touto vaší nabídkou způsobil, protože já se vám určitě ozvu. Tak jo. Já neplácám jen tak do vody na tom, když to řeknu, tak to platí a doufám, že to tak vždycky platit bude. Já vím. Pane Doubravo, mějte se krásně a pěknou dobrou noc vám přeji. Já vám taky a stejně tak posluchačům. Mm-hmm. Tak jo, naslyšenou. Naslyšenou. Tak, vážení a milí posluchači, to je z dnešního vysílání Studia Berlín Svobodného rádia vše. Já vám moc děkuji za pozornost, za to, že jste s námi ty dvě hodinky vydrželi, že jste poslouchali a budu se s vámi opět těšit v nejbližší době naslyšenou. Já teď nebudu uvádět přesné dny a termíny, protože ten vysílací program se mění dost často, takže prosím sledujte na webových stránkách Svobodného rádia vysílací kalendář nebo program vysílací v kalendáři a rozhodně se ale uslyšíme ve středu při pravidelných zprávách Geopolitan. No a mně nezbývá, než se s vámi, našimi milými posluchači, rozloučit a popřát vám krásný dobrý večer a příjemný poslech dalších pořadů na Svobodném rádiu.